Tradiční český výrobce horlezeckých lan představil v tomhle roce novinku do svého horského portfolia a tím je lano Tendon Master 7.8 Tefix. Tendon Master 7.8 je certifikované jako poloviční i dvojité lano. A nás zaujalo hlavně třemi prvky. Tím prvním je použití technologie Tefix, která spojuje jádro a oplet a zamezuje tak posouvání těchto dvou vrstev po sobě. Tím druhým prvkem je průměr, který sice nepatří k těm nejmenším na trhu, ale v kombinaci s nízkou hmotností a skvělou uzlovatelností dělá z tohoto lana perfektní a pohodlnou zbraň do hor. Tím třetím prvkem je osvědčená a dobře fungující impregnace na bázi teflonu, kterou Tendon používá už několik let a která je certifikovaná i podle standardu UIAA. Právě z těchto důvodů tohle krásné dvojče a půlka do hor získává Hannibal Czech Outdoor Award.